Ahoj, opět se hlásí Doktor Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer z DLC The Grim and the Grave a naše let's play za říši. Vydáme se na trestnou výpravu tady proti bestím, které dobily Grünburg. Všem, jak jsem tak koukal, tak opět jsme na tom podobně, jako to bylo se zelenokošci, že umělá inteligence jaksi je přesně jenom kousíček od toho, abychom na ní zautočili. Takže jsem si říkal, že by nebylo od věci najít alternativní cíl v podobě secesionistů, kteří jsou tady. Vzhledem k tomu, že Marienburg se vydal sem, nevím, co dělá na mém území teda, co si to jako dovoluje, a vím, že v mým vlastním let's play, nebo v mým vlastní kampani, kterou jsem hrál, zabrali Eilhart, což jsem jim překazil, díky čemuž teda padl Grünburg bez tým. Ovšem, říkám si, jestli náhodou nepůjdou po Helmgartu. Takže tak nějak přemýšlím o tom, že zaútočím na Helmgart, abychom ho získali pro sebe. Pak se trošku spacifikovali a vyrazili proti bestím. Altdorf je na tom z obraného hlediska jak? Tady jsou velké meče, halapartníci, štíty, střelci, říšská garda, rytíři a jeden moždíř. Což by teoreticky i proti spojené armádě bestí mohlo stačit. Možná ne, vzhledem k tomu, že tady je kazrak a tady hrdina není. Tady by to chtělo totiž dát hrdinu, ovšem to bude trvat minimálně jedno kolo, než se tam nějakým způsobem dostanou a začnou tam dělat problémy, takže to bychom mohli vydržet teoreticky. My provincii nedaníme, no, taky z důvodu, že je tady špatný veřejný pořádek a chtělo by to postavit něco. No a navíc teďka koukám 2 kola a postaví se nám nová budova, která přidá lepší posádku, budou tam střelci z pušek, bude tam ještě jedna garda, jeden moždíř, jeden regiment halapartníků, takže to bude určitě lepší. My postavíme budovu ještě teda v Eilhartu, menší sídlo, teda vesnici. Jak je to? Výska, vesnice, městečko. Tady se nepodívám. Tak postavíme vesnici. Výborně. A tedy s Volkmarem se vydáme na Helmgart. Předtím ovšem se podíváme, protože zase samozřejmě kvantum pojmenování. Všem nevím, jak na koho to vyjde. Možná Falkovu kohortu teda přesuneme, protože jsem to minule spackal, protože Falk chtěl pistolníky nebo průkopníky, což je úplně jiná jednotka, tak možná přepustíme místo a Falk bude čekat na svý pistolníky, průkopníky. Koho tady máme teda? Kušníci. Kušníci smrti pro střelce. Výborně. Takže to by byl jeden regiment. Co dál? Kopíníci se štíty, smrtící banda. Smrtící banda, výborně. Kopíníci se štíty Samova legie, tak to bohužel, to bych muset počkat. Kopíníci, Daškého přívrženci. Tak. Šermíři. Máme volní ještě my šermíři vůbec? Poslední šermíři volní. Sigmarova kohorta. A ještě jedni střelci. Ty jsi tam napsal jenom verky, což jako... jenom verky co? Takže to budou verkyho střelci, jo? Verky nedává smysl. Výborně. No a my teda, já teda udělám to, že Falkovu kohortu, snad se Falk nebude zlobit, přece jenom ale chtěl, přece jenom chtěl, ale něco jiného, takže to uděláme takhle. A tohle je banda loupežníků. Je to tak? Banda loupežníků a bandité, dobře. A já si tady píšu Falkova kohorta. Pistolníci. Lomeno průkopníci. Tak, výborně, to bychom měli za sebou. Formality máme za sebou, pojďme na to. Pojďme na to. Ještě jsem si tady chtěl vzít technologii, protože jsme dokoumali naši první technologii. Budeme muset postavit zase nějaký budovy hlavní, ale nejsou peníze teďka na to moc. Rychlost pro říšskou pěchotu. Říkám si, jestli velení nebo rychlost. Dáme si velení, aby byli déle v boji. A my tedy nyní zaútočíme na Helmgart. On tam stejně asi bude. Nebude. Tam nebude tam, jak se tomu nedává. Nebudou tam hradby. Takže můžeme bez obléhání. Jak vypadá mapka? Na to jsem úplně zapomínal tady. Se to možná někdy načte. Klasický kopec. Tady je nějaký velký kopec. Kdybychom mohli jít hezky z lesa. Dobře. Dobrý. Opět teda ty dva hrdinové tam jsou, jeho. My máme teda taky dva, takže to bude vyrovnaný. Ještě se nám teda tyhle proslulí flagelanti nestihli doléčit. Ale to snad nebude vadit úplně. Tady koukám, jim chybí trošku překlad, nebo něco, ikonka, asi. Opomněli. To je asi tohle. A jak je tady ikonka? Tak. Podíváme se na to. Zkusit štěstí. Ne, 18 je dobrý, ale 18 je dobrý, nebudeme to trápit. To je hodně kopcovitý. Oni budou asi tady. Předpokládám. Free Company si necháme na později, protože ty můžeme dát jinam. Můžeme ještě někoho, už nikoho, že? Jenom domobranu. Dobře. Šermíři, jako vždy čelní. Ti to schytávají vždycky nejvíc, chudáci. Kde máme naše střelce, kušníci a Verkýho střelci. Ty budou tvořit druhou linii. Vzhledem tomu, že očekávám nalevo, tak dáme kopíníky se štíty tady, protože mají trošku větší obranu. Takhle. Klasika. Klasické rozestavení, nemusíme nic měnit tady. Není zapotřebí. Říkám si, jestli jízdu neposlat. Levou stranou. Tady ale nikde není úplně ideální porost. Leda tady. Zkusíme to takhle. A Free Company. Co asi už nebudou schovaný tady, co? To asi úplně ne, ty bláho. bych chtěl přesunout tu Dima. Cháme, zkusíme to takhle, uvidíme. A výborně. Výborně, výborně. Trošku to natočíme. Oni se totiž přesunou. Ale ne, takhle. Tak. Oni by se měli teoreticky přesunout nalevo. Jenže oni o nás ještě nevědí, takže se nepřesouvají. A už něco z... Už něco zbystřili. Jenže to zbystřili pouze naše bandity. Takže odkrývají celou armádu. Teď nevědí, co mají dělat. Teď jsou trošku zmatený. Nevědí, jestli se mají postavit doleva nebo doprava. Tak, kde máme na šestce? Tady. Kopíníky tady vysunuli. Posílají je do lesa, aby to tam bránili. Koukám, že už zjistili, že hlavní armáda přichází z téhle strany. Ano, přesně tak. Hlavní voj Volkmarovy armády pochoruje. Je luxus. Je to fakt krásný. A i Volkmar. O 2 hlavy vyšší než všichni skoro. Díváme se, jak je na tom ta jejich armáda. Ta se přeskupuje neustále. A i neví, co má dělat. Nebo respektive ví, ale... Přesouváme se. A to je moc vytažený možná, ale oni se posouvají. Oh shit, jsem zapomněl. A střelci, palte! A tak. My to totiž zpomalíme. A uděláme zase tak. Tebe si asi pošlu sem, protože ty budeš vysílat. Ne. Tak. Ale ne. Útok! A proč počkej. No, jako... běžte, hoši, vy máte ale běžet. Flaglanti! Dobrý, kde máme našeho kouzelníka? Kouzelník je tady. What? Výborně, ty projeli. Kde máme našeho Volkmára? By tady měl bojovat s tím jich. Výborně. Vy sem. Vy sem. Otočte se. Palte. Čova. Oh. Či, to je masakr. Jízda. Hezky mají otevřený záda tady. Aha. Bandité a loupežníci už tady jdou. Výborně, výborně, výborně. Ano, Darlonovi děťáci. Darlonovi děťáci to tady nějak schytávají. Darlone, jak ty to děláš? Že tvé jednotky to vždycky schytají. Ach jo. Zadýchaní. Dobrý, tak to jsme vyhráli. Nemusíme je vraždit, protože bandité vraždí naše vlastní jednotky. Protože brání, takže stejně zemřou všichni. Tak. Nevím, jestli by to mělo nějaký extra vliv na zkušenosti. Volkmar to schytal, sakryš. Asi by to nemělo nějaký extra velký vliv na zkušenosti. 148 ztrát, to není vůbec špatný, rozhodné vítězství. Výborně, kolik peněz, jenom 800, to není moc. Jsem čekal víc. Postup, jasně, 166 nepřátel. Paráda. Budeme to muset obsadit, samozřejmě, jako vždy, abychom rozšířili naši říši. Ovšem, co samozřejmě se mi nelíbí z hlediska té poslušnosti. No, co se dá dělat? Co se dá dělat? Co se dá dělat? Výborně, kouzelný předmět jsme získali. Zničili jsme celou frakci, tím bychom měli snad splnit nějaký úkol. Žádný úkol asi nebyl, že? Tak dobře. Tak jo. Žádný úkol jsme neměli. Skvělé, dědáci se doplnějí hnedka v podstatě. Oni zase ve výsledku neměli tak velký, nebo vlastně my jsme to doplnili tím, že jsme, jasně, ty zajatce. Dobře, takže to je ono, to je všechno. Já jsem se chtěl ještě podívat teda na diplomacii trošku, protože těch frakcí tady lidských je strašně moc. A dobývat to, to by bylo asi peklo. S některýma už máme takový trošku lepší vztahy. Pakt o vojenském přístupu, máme tady nějaký neútočení dohody, to by snad mělo zlepšovat vztahy, vzhledem k tomu, že jsou slabší, takže by měli snad mít tak větší zájem o to se k nám přidat. Můžeme jim pak dávat různá spojenectví. Podíváme se, co všechno. Obranné spojenectví, to úplně teďka nechci dávat, protože kdyby s někým jsme bojovali, respektive kdyby oni s někým bojovali, tak my bychom jim museli přijít na pomoc a si myslím, že teďka není dobrý, potřebuji řešit tady ty domácí věci, jako ještě ty bestie. Pak se do toho pustíme. Já jsem se spíš chtěl podívat na tyhle ty Marienburg. Můžeme dát dohodu o neútočení. Ne, čistě jenom dohodu. Odmítli, dobře. Kde je tady dál? Nordland, ok. Rovnou odmítli, nevadí. Budeme to zkoušet dál, podíváme se ještě na ostatní. Ještě třeba na... Ježiš, ne, tady, koho tam máme, koho jsme ještě neskoušeli? Averland, Averland je taková malá frakce, kde je vůbec Averland? Počkej, kdo tady vůbec je? Bretonie? Marienburg, my samozřejmě budeme muset to vzít tady od sousedů až pak dál, jo, samozřejmě, to je jasný, to je logický. Lepší by to bylo možná vzít někde, někam jako nahoru směrem, protože, nebo Marienburg určitě by bylo fajn získat, sice to je taková malá frakce, ale nic nám od nich nehrozí, přece jen když se budeme najednou dostávat ke Stirlandu a k Averlandu, koukám, že tady, tak najednou už jsou tady upíří hrabata. By bylo lepší prvé získat některé frakce, které nesousedí s našimi úhlavními nepřáteli, abychom měli trošku snazší rozjezd. Averland. Averland. Dohoda o neútočení odmítli. Hele, dobře. Necháme. Počkej, možná ještě. Mějím tady ještě někde. Nemáme možnost někde obchodních padlačky. Nemáme někde možnost ještě obchodovat. Bretonská. Bretonie. S Bretonií nemáme obchod. Obchodní dohoda. Odmítli. Dobře. Baston. Baston. These lands are ours by the right granted from the Lady of the Lake. What do you want? OK, Lady of the Lake. Trošku artušovská legenda, ale dobře. Oh, dobře, dohoda o útočení, to by nám mohlo trošku zlepšit pak vztahy do budoucna. Pavaron. To je tady někde úplně. To je pod trpaslíka máš, to nám zatím nehrozí, nemůžeme útočit a... Odmítli, dobře, ale necháme to být. Tak. Tady se to nepostavilo? Jak to, že se to nepostavilo? Jo, já jsem to, jo, aha, já jsem to vlastně nedal. Dobře. Nedal, ale to je nová. Jo, počkej, to je nová. Jo, to je ten, Maria, to je ten dobitý Helmgart. Tady je Eilhart, on se to posunulo nějak. Ne, nebo neposunulo. Dáme to? Veřejný pořádek se zvedne, růst se zvedne, pozice se nám otevře, co je tady? Klasické jednotky. To snad nemusíme stavit, že jo, už. Když už to máme postavený v Altdorfu. Dobře, ne, postavíme tohle. Zvedne to lehce příjem, zvedne to pořádek hlavně, zvedne to posádku především, takže takhle. Takhle. Odklikneme kolo, máme bod určitě, jasně, Volkmar. Knowledge is power. Možná bychom mu mohli dát toho válečného oře, protože ono to pak odemyká tyhle ty schopnosti, což je Sigmarovo obrovské válečné kladivo. Jasně, takže jemu to odemyká schopnosti až tady. Dobře, no tak musíme jít asi na oře. Já jsem ho nechtěl dávat z jednoho prostého důvodu, že jsem jednak chtěl z začátku podpořit samotné jednotky, protože to je páteř, že té armády, ten hrdina je fajn, ale evidentně není nesmrtelný. A možná mu dáme, možná podpoříme takhle, ale hlavně taky s tím ořem, aby jako nešel do toho boje moc hr. Veřejný pořádek, ty bláho, ty by se mi hodilo docela všechno. Myslím, že oř asi počká teďka. Veřejný pořádek je na tom naprt a já bych docela potřeboval zdanit ty provincie, abych měl větší příjem. Náklady na verbování to určitě ne, z přirozené ztráty na životech ze všech příčin to taky ne. Přirozené ztráty jsou v podstatě jenom ztráty z té nákazy, že jo? Případně z dalších příčin, ale ne bojový jako ztráty, takže to taky víceméně teďka nemá cenu. Buď to tohle, anebo tohle, což si myslím, že tohle. A nebo teda to dáme železnou disciplínu, nebudeme se tím tady nějak extrémně zaobírat. Uvidíme, co udělají bestie. Bestie se jdou spojit, mám takový pocit, že. A budou chtít jít na... Budou chtít jít na Altdorf, bych to tak viděl. Obávám se, jestli náhodou ten obsah... Is noted by even the most distant of kings and bestial. Super, splnili jsme úkol. Já jsem si říkal, že by tam nebyl nějaký úkol. On tam byl úkol. A dostali jsme 2000 plus 4000 za bonus. Ne, 4000 jsme dostali. Počkej. Jo, museli jsme dostat, protože jsme utratili. Jo, dobře. Trpaslíci zubár pomocí obratné diplomacie nebo otevřeným zastrašováním frakce trp. Tady taky mohli mít víc zpráv různých typů, jako napsaný to jenom jedním furt stylem stejným. A přišel taky konfederaci. A trpaslíci, a jasně, bestie dělají nájezd. Takže na Altdorf je teďka nájezd, což jde do háje veřejný pořádek, což se mi samozřejmě nelíbí. Nešťastné obyvatelstvo v Helmgartu, tam za zuřivost chiméry, cože? Veřejný pořádek. Sakryš, dostáváš cíl Jo, jo, to je klasika, takže zase 6 těch. Dobře. Jdem na to asi, heleďte se. Protože vánky pocit ten Emilfor Corden jde na ně. Se posuneme. Kde je zbytek těch bestí? Co to tady vyrostlo? Tam postavili nějaký oltář. No, s lidma se dají dělat postavení přepadové, to znamená, třeba tady je to výborný, protože tady je úplně ideální místo pro přepadové postavení. Všimněte si, že tady je les, tu doma nikdo neprojde. Musí projít jenom tímhle s tím průsmykem. Když tady doprostřed dáte přepadové postavení, tak celý tenhle kruh kolem něho to zaobírá. Tak jakmile kolem něho někdo projde, máme přepadení a přepadneme jejich jednotky. Jo? Jenže problém je, že já je potřebuji spíš jakoby, kdybych se tady skryl, tak bych je nahnal sem. Respektive druhá věc, já je nepotřebuji přepadávat, protože mají jenom tohle. Tak jo, jdeme na to. To vyřešíme automaticky. Snap. Surprise. On tam byl schovaný kazrak ještě. Dobře, dobře, výzva. Minotauři. Nemá postih v lese, zbroj prorážející. Výhoda proti pěchotě. Otázka je, jak si povedou jezdci apokalypsy proti minotaurům. I když možná by bylo proti minotaurům dát kopíníky se štíty? Oni nejsou velcí, že jo? To není velký, to není jako obr, nebo cigor, nebo něco takového, to je minotaur, jenom to je pěchota. Ale počkej, nestvůrná pěchota. Výhoda proti pěchotě. A otázka je, jestli pěchotou prostě nemyslí jenom tohle. Nic, hele, tak nebudeme to dávat automaticky, dáme to normálně. Tak to mě, on tam byl skrytý tábor, oni tam měli skrytý tábořiště, parchanti. Tak přesně takhle to vypadá, když hrajeme za bestie. Takhle to vypadá, když hrajeme za bestie. Ty bestie jsou tady strašně, mně přijde, že je udělali hrozně silný v určitý hře s miniaturama. Že tam jsou podle všeho údajně extrémně slabí, když to naopak tady jsou extrémně silní. Zkusíme štěstí, 16 je málo. I zase co, že jo, máme jenom jedno kouzlo. Ale zvedlo se nám to na kolik? 23. Výborně. Tak, bestie jsou tady. OK. Kde mají zbytek? Tady jim přijdou posily. Tady mají dva regimenty a hrdinu. Teda regiment a hrdinu. Já jsem si nevšiml, co on tam měl za ty jednotky, protože mám takový neblahý tušení, že ty jednotky jsou skrytý někde v lese, že má předsunutý, nebo že mají předsunutý postavení, což je trošku blbé pro nás. Otázka je, kam s bandity a loupežníky, jak vy se vlastně jmenujete, bandité a band loupežníků, tak vám budu říkat banditi a loupežníci. Z bandity a z loupežníky kam půjdeme? Já bych to viděl možná semhle. A půjdou lesíkem, hezky. Možná je bude následovat i jízda. A pak zaútočíme tady na ty jejich posily. Otázka, jestli by to nebylo lepší tudyma, protože by byli blíž, ale takhle jsou aspoň o něco dál a hlavně bandité a loupežníci jedou do lesa, budou skrytí, stejně jako pak ti jezdci. Dobře, naše postavení se nemění ani proti bestím, všichni skoro kromě Volkmára jsou doplněni do maximálního stavu. Jak to dáme? Dáme to takhle? Dáme to takhle. Střelci. Tak. Sky na střed. Naše šlechta. Doleva dáme se štíty, protože spíš z té levé strany takhle přijdou ty posily, což znamená, že tam to bude větší nátřesk. Proto tam dáme asi i takhle flagelanty. A tyhle dáme semhle. Otázka, kde má zbytek armády tenhle ten. To je taky trošku blbé. Každopádně proslulé jednotky dáme spíš doleva, aby se mohli přesunout pak do útoku. Tak, zahájíme bitvu a jedeme dopředu. Pomaličku, pomaličku. Vy, hoši, musíte se přesunout rychle. My máme dobrý obranný postavení, takže ať už na nás zautočí teďka z jakéhokoliv směru, jestli jsou schovaní v těchto lesících, nebo v tomhle lesíku, tak budeme bráněni. Ty by ses mohl přesunout rychle dopředu a mohl by si zkusit jedno ze svých kouzel, čaroděj. A jenom nechci, aby zasáhl ty svoje. Jsem zvědavý, jestli se trefí vůbec, ale asi ne. To dopadne krátko. Ale jo, heleme se. Štrejchlo to je. Ou, štrejchlo to je to hodně. Výborně. Taková artilérie lehká. Zajímavé, že ty flagelanti jsou nějaký pomalý. Teďka. Ty samozřejmě ustupujou. Ty kráso. Ungoři to schytali teda dobře. Wow. Co ty hnusáku? Ach jo. Dobrý. Nic. Posunem to trošku. Au, tady, ne, to je ten jejich hrdina. Kde mají teda zbytek té armády? Nemůžeme moc rychle, protože jdeme hodně, hodně dlouho. A já nepotřebuji, aby byli zadýchaní. Možná to vezmeme indiánským během. Chvilku rychle, chvilku pomalu. Se furt bojím, že tady z toho něco někdo vyleze, nebo tady z toho vyleze někdo. Tady už evidentně teda nikdo není. Kromě našich loupežníků, čekajících na přepad. Jsem doufal teda, že budou blíž. Evidentně se nám to nepoštěstilo. Oni se budou furt stahovat. Což není dobrý. A už se pustili, už se pustili. Alté. Útok. Útok. Oši, ale kurňák. Jdeme. Volkmáre. Tak. Tady se to mlátí. Ne, vezměte to takhle napřímo. Tak a vy byste to mohli vzít rovnou tu dyma. Ty bys to mohl vzít takhle, tady je volno. A mohli bychom to pustit. A to přestřelil. Vy zautočte na ně. a vy zautočíte na ně. Vy přestaňte střílet, protože střílíte do vlastních. Tady flagelanti. Máme tady ještě někoho? Nemáme tady už nikoho. Oh, shit. Na toho hrdinu, Oh, kdo utíká? Namasová legie, zdrhá. Přestaňte na střelce. Pojďte rychle. Vy na ně. Oh, Volkmar to schytává, sakra. Výborně, už začínají se rozpadat trošku. Alté. Palte. Ty nechte, ať zdrhaj. Běžte sem. Levý křídlo je v háji, těžce v háji. Sakra. Co tady dělají? Namasová legie se zpamatovala, dobře. Musíme podpořit levý křídlo je na tom hodně blbě. Jestli apokalypsy, ústup. On zdrhá. Zdrhá. To je náš. Palte na ně. Otočte se, útočí na vás Ungoři. Sformujte se, připravit pál. Nice. To byl bandel loupežníků. Dobře, tak. Tady si to trošku bortí. Palte na ně. A byste mohli jet sem. Flagelanti to tady, rozervaný duše to tady schytávají. Ne, takhle, tak. Ne, takhle. Na ně, uzavřete je tam. Charge. Tady je to špatný, tady je to hodně špatný. Shit, tady jsou ty minotauři, my jsme na ně úplně zapomněli. Sakra. Já se kochám a my prohráváme. Volkmáre, pryč. Já se kochám a my prohráváme. Palte na ty pitomí minotaury. Sformujte se, hoši, sformujte se, co to tady je? Tady je hrdina. Shit, tady je hrdina. Na tohle a na hrdinu, jdeme. Rozervaný duše. Namasová legie, útok. Tady jsou naše jednotky sformované znova. Minotaury jsme postříleli. Tohle je výborná jednotka, to mě fakt baví. Ta domobrana. Někdo mi psal v komentářích, jak je to na nic. Ne, je to super jednotka. Co to tady je? Jo, to je hrdina. Shit. Pryč. Na ně. Palta! Kazraka. Na kazraka. Ale už nemusíte pálit druhou salvu. Protože to je moc. Vy si stáhněte. Oh shit, kdo to tam je? Jo, jízda naše. Ty kráso, tak tohle bylo teda o dost těsný. Těsnější, než jsem si myslel, že to bude. Ty bláho. Tak to byl trošku masakr. Trošku moc. My musíme pobít ale teďka. Co nejvíc, protože... Kazraka hlavně. Jízda na kazraka. Vy už nikam nechoďte. Už jsou moc daleko všichni. Ale jízda ještě může na Kazraka, ne? Zadýchaní, no. Dobře, ale jste tady u něho. Šup. Na Kazraka a na tohle druhýho. Gorose, srdce rvala. Kolik má HPček? 1548. Zkusíme to zrychlit, uvidíme, co se s tím stane. 15, 14. Ježíš, to bude... To by tr... Ah. 1300. 1200. 1100. Sice je to nuda tohle, ale je to nutný. Potřebujeme zničit jejich hrdinu hlavního. Se sice může vrátit teoreticky, ale teďka ho potřebuju sejmout. Výborný. Těsné vítězství. Podcenil jsem bestie a to se fakt nevyplácí. To se fakt nevyplácí podcenit bestie. Oni měli... Kolik měli? Skoro 1100. Byla víceméně vyrovnaná bitva. Ty minotauři mě tam teda brutálně rozsekali, ale... Kazrak je mrtev. Teď si ani nevšiml, kolik jsem dostal peněz. Jsem tady koukal na ty jejich ztráty. Ty bestie jsou fakt silný. Hodně silný. Nedivím se tomu, že ten let's play za bestie jde poměrně hladce. Darlo, ne? Darlo, ne, co to je? Dva? Co to je? Sigmarovi synové taky dva. Volkmar je skoro mrtvej. Tak, kdo si vedl nejlíp? Jezdci apokalypsy. 102 zabitejch. Banda loupežníků a bandité si vedli skvěle. To jsou super jednotky. Tyhle regimenty fakt žeru. Verkův střelci výborně. Zkušníci smrti super. Kopíníci jasně. Daškého příznici paráda. To je za takové ztráty. Jako minimální ztráty a tolik zabitejch. To je dobrý. Tak je ještě půl. Smrtící banda. Sigmarova kohorta. Sigmarův oddíl. Ochránci krále jenom 14, pánové. A na Samova Legie jenom 10 a pak zdrhli. Ano, to je těžký úděl šermířů nárazníkového pásma. Tato jednotka utrpěla příliš vysoké ztráty a byla rozpuštěna. Promiň, na masy. Ach jo. Ne, i tohle bylo rozpuštěno. Cože, fakt? Sigmarovi synové. Já nemůžu to. Já nemůžu popravit zajatce. Rychlost doplňování jednotek, wow, tak to ne, tohle. Tak. Takže fakt jsou mrtví? Fakt jsou mrtví. Můžu ty proslují znova. Můžu je Sigmarovi synové, můžu znova a Styrlanská pomsta. Výborně, najmeme. Darlone teda, ty máš pak pech strašnej na tohle. Ty máš na tohle strašný pech. Ale nevadí, něco vymyslíme ještě. Dobré pro dnešek všechno, 45 minut, panebože. Já ty díly za chvilku budu mít hodinový. Každopádně moc vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.